Litoměřický dům kultury na jeden den zaplnila strašidla. V sobotu 1. listopadu se tady totiž konaly hned dva halloweenské večírky. Ten odpolední s Míšou Růžičkovou v hlavní roli zaujal hlavně děti, které úkol přijít ve strašidelném kostýmu splnili většinou na jedničku. Připravena pro ně byla celá řada známých písniček a oblíbených soutěží. 1. listopadový večer v Litoměřickém domě kultury patřil dospělým, pro které organizátoři nachystali pravou halloweenskou party. O hudební doprovod se postaral zkušený muzikant a zpěvák Rostě Pechoušek se svojí kapelou a nechyběla ani soutěž o nejhezčí kostým. Že si díky dobře připraveným akcím Halloween v Litoměřicích skvěle užili všechny věkové kategorie, asi není potřeba dodávat. Nezbývá než doufat, že se podobné oslavy anglosaského svátku uskuteční i příští rok.